Takže co pojedeš? Je to na bedně. Tak jo. Let's go. Oj. Povede. Znova. To jo. No. OK. Ale byl tam. Ty blázínek. Pokračujeme. Ty krámo. Transfer? Ne. No transfer dělej, jeď. Tyba nevím, jestli to tam je, ale je to tam. No, teď otočka transfer. Nemůžu už. Olíčko. To bylo hrozný. Olíčko. To bylo šílená. Doufám, že to šíleně vypadá i na videu. No jakože šíleně to bylo napřed, víš? Jo, takhle. Jakože no, tak všechno pojď. bylo zpětně. Teď je čas přeskočit věc. Já to zkusím z první. Já to nezastavuju to video. Jo. Z první transfer. Hezky, pokračujeme. Nechápu jak. No, ten tam mohl být ten svičlek. Teď já. Tak je tam z té strany. To nebude vidět, ale přes tu... Já udělám takový olíčko, že to vidět bude. Ty to přeskočíš přes tu railu. No, ne, to ne. No, vidíš to, vole. Tak ty jsi mizera. Let's go. Co si tam máš pro nás připravený dál? Vůbec nevím právě. Tak možná backtail. No pojďme zkusit backtail. Přesně backtail. Jestli si to povede na první, tak to scéníte do komentářů. Tak to budou nulové komentáře. Jsem řekl, že jestli to dáš na první, tak to mají scénit do komentářů. Backtail klasika do backtailku. Stane se prostě. I Mr. Krtek se z toho prostě nikdy nevyhrabe. Susky gra. Co mám k tomu povíte? Že místo nolíčka začnu dělat flipbottle, takže. Já natáčím úplný blbosti potom. Tak natáčím takový hovadiny. Ty natáčím tebe, vole. Právě. To nejde na kameru. Ale tak. Switch, ne? No, switch. Ale neumím. Taká akce kino v kapse. Tak jo? Taká akce kino akce. Podáš se. Kapse. No jasný. No, nevadí. No. Takový misklik. V pohodě. Dobrý prima. Ježišimara, to bolí. Tak ty jsi přímo na zadek. A lokty, co? Jo. Budeš v pohodě? Já budu vždycky. Tak to jo. Podíváme se na to. Podíváme se na to. Uí. Co zranění? Cože? Co zranění? Bobtala mi ruka, budu hellboy. Tak jo? Je to tam.
Ten kruket nějak se mi nechtěl dotočit. Ale kruk je dobrý. Se povedlo, hej, ťukni mě. Máš kickflip s krukerem. No to je krásný. No, ty vole, víš, co bych za to dal, že bych hodil kruk? Ty už si vůbec neceníš těch maličkostí. No a ne? Jako ne, no. Ale jo. Je taky pravda, že já třeba odjedu 5 6 dnů. Už jsem z něho nedělal treflip. No. Takže rozvěžďovačky. Já prej, hej? Dobrý, 50 dollars pro mě. Znovu a lépe. To bylo dobrý. Co to bylo? Točí. Mělo by na prvňáčky tohle. Takže to odjeď. Jakože to je počítadlo. No invert. Chlapec si věří. A on to odjel, ježišmarja. To je jako zblázníka. Ale jako moc. Co? No ten nosový big spin, to bylo tak dobrý. No, co bylo horší, ale ustání hodný. Jo. Ty se sem přijel zabít, jo. Dobrý, no. Každý se sebe poškozuje jinak. No. Jdeme dál. Ty banán se zabil. Tak ale co to bylo? Ale je tam treflip kruk. A to je velice krásný. Si pát. Dejche. Uvědom si věci. To mohlo být velice suchý. Teď už to musí být. To je ono! Co tam máš dál? No invert? Ty vole! Ty debil! To nevyšlo, ale vyšlo. Tak jo, jo. To je ono. To je ono. Rozježďovací lajníčka. Tady je. OK. To jsem neviděl. To mi přeskočilo. Že ti úplně přeskočilo.
Ale mega dobrý. Solanička. Takže co jdeme dělat? A co to je? No big hell přes rok? Dobře, lidičky. První pokus. První pokus. Cože? Tak jo. A dopryč. Yes. Krásný to bylo. Divné, ale dobré. Dotrhlý správně. Jo, ale já jsem to hrozně nízko. No tak, Čím víc jsem to dělal, tak jsem to nevěděl polovit. on to neroch není zrovna veliký. Ani Ani na koplej, že? Já jsem to dělal úplně tady, že jo. Když jsem to dělal tady vejš, tak jsem se do toho neměl prostě No jasný. položit do... Nevadí, vody je to hotovo. Let's go.